Ahoj, vítej zpět. V minulé lekci jsme se naučili, jak z vybraných hodnot jednoduše vypočítat průměr. Dnes se podíváme na to, jak v tabulce bleskově najít nejmenší nebo naopak největší číslo. Představ si, že máš před sebou ceník s velkým množstvím položek a potřebuješ okamžitě zjistit nejnižší a nejvyšší cenu. Procházet tabulku řádek po řádku ručně by bylo zbytečně zdlouhavé. A přesně od toho tu máme dvě skvělé a velmi jednoduché funkce. Začneme hledáním nejmenší hodnoty. Klikni do prázdné buňky, ve které chceš zobrazit výsledek a napiš znaménko rovná se. Potom na klávesnici napiš funkci min a přidej levou kulatou závorku. Teď označ oblast čísel, ze které má Excel nejnižší hodnotu vybrat. Excel ji automaticky doplní do vzorce. Doplň pravou kulatou závorku a potvrď klávesou Enter. A je to! Excel ti okamžitě ukáže nejmenší číslo z vybrané oblasti. Jak už určitě tušíš, pro hledání největší hodnoty funguje stejná logika. Jen místo funkce min použijeme funkci max. Klikni do další prázdné buňky, napiš znaménko rovná se, potom max a levou kulatou závorku. Označ stejnou oblast čísel, doplň pravou závorku a potvrď klávesou Enter. Excel ti tentokrát ukáže největší hodnotu z vybrané oblasti. A stejně jako u předchozích funkcí si můžeme práci ještě zrychlit. Podívej se nahoru na kartu domů a najdi naši známou ikonu automatické shrnutí. Tentokrát neklikej přímo na ni, ale na malou rozbalovací šipku vedle ní. Z nabídky si vyber možnost minimum nebo maximum. Excel za tebe vloží správnou funkci a pokusí se odhadnout oblast buněk. Ty si oblast jen zkontroluj a potvrď klávesou Enter. A opět platí důležité pravidlo. Když v tabulce jakoukoliv hodnotu změníš a objeví se ještě menší nebo větší číslo, funkce min i max se automaticky přepočítají. A teď ještě jeden malý chyták. Prázdné buňky funkce min a max ignorují. Když ale do buňky napíšeš nulu, Excel ji normálně započítá jako číslo. To znamená, že pokud omylem necháš v tabulce nulu, může ti funkce min ukázat právě nulu jako nejmenší hodnotu. Proto si u těchto funkcí vždycky hlídej, jestli máš v datech opravdu správná čísla. A to je pro dnešek všechno. Teď už umíš pomocí funkcí min a max rychle najít nejmenší a největší hodnotu v tabulce. Nezbývá, než si obě funkce v klidu vyzkoušet. Díky, že se skoukal až do konce. V příští lekci se podíváme na funkce počet a počet 2. Ty ti pomůžou zjistit, kolik buněk v tabulce obsahuje čísla a kolik buněk je vlastně vyplněných. Měj se pěkně a uvidíme se u další lekce.